Takže 3, 2, 1, teď. Náš speedrun. S Banana Gamerem jsme zkusili dohrát Minecraft za co nejrychlejší čas. Akorát se tady stalo něco hodně zajímavého a bylo tady hodně zajímavých situací, takže sledujte určitě do konce videa. Irony. Jo, já tady budu Irony. A teď jdu ani tak dlouho a za chvíli už jsme měli dost dobré věci. Takže jsme se šli ještě trochu přistat a potom jsme hlavně chtěli jít do ledu. Díky, jak se kraftí chestplate? Jo, dobré, už to mám. OK, už jsou otěženec. Si musíme jít posadit portál a musíme jít do nedru, hej, za chvilku. Nebo... No, dobré, já mám jako, já si teď tady těžím ještě další irony a ještě jsem mě 24 vypěká, takže já mám hodně iron. A už mám iron na sobě, už mám full iron na sobě. Tak už pak možná ještě vykraftit pušky a zároveň, ale z toho manšaftu jenom když Ale až na to, že tady spolu varnu. Matchanovi začalo dařit. Nejen, že našel diamanty, ale našel dokonce i iron žílu. Takže má garantované, že bude mít hodně diamantů i ironu. Já reálně mám 10 určitě. A to je mega varný. A podle mě tady další mojí šéfka našla na to. Jo, mám 2 ovčí masa, takže to je pec. Já ti dám jedno. Tohle je další den, kde se mně začalo hodně dařit. Však uvidíte. Tak nic, já jdu prostě do Deep Dark a... Tak jsem tady. Ale tady na úrovni toho portálu se to ani nespawne, mi přijde. Získala jabka, protože
Já už mám celkem hodně goldů. Jak se říkáš tu gatě? Gatě? Jakoby tak nějak... Trochu tak, jak vypadají. Vlastně... Víš, tak je mi taková ta... Ale je tady jeden creeper, takže asi... Další dia! Můj bože, 11 dia. Teď reálně tolik. Jo, posledně pak stránku na ten Minecraft text. Yes. Tvoje to tam dává do Banana Gamer ztratil všechny své věci, takže jsme to ještě nějak zkusili jít zachránit. Což se úplně nepovedlo. Co? Jak jsem spawnul toho Warna, když tady nebyl ani spawner? What? Tady ten blbý netopír. Ten nekopír toho Warna naštvává. Dobrá, jde pryč. Jde sem. Nakonec jsme našli spawnery a řekli jsme si, že tam uděláme naši base. A dokud... Jo, já jsem vytěžím obsidian rychle. Hej, ale... Vyhrajeme zombie, a potom tam je slepice. Tak já nevím, co si vám myslí, jako... Dobré, nám asi něco stále. Hej, mám portál do nedru. Já jdu okamžitě vypadnout do nedru. Ne, to je tento Blackstone bio. Jdu dělat věci. Konečně to bylo. Já jdu k naší staré base, jo. Tak, a to ještě tam Teďka on tady tento survival nebude úplně klasický survival, protože se nám kámo stalo tolik klečů, jako kdyby jsme hráli Manhunt. No, přesně. Já dám ty diamanty, ale. Venty a dokonce si u toho až zahraju, kámo. Tak zítra to bude lepší. Jo, zítra to byla lepší část, protože nedostanu 5 korun, jsem čtvrtý. No, tak to bylo ideální, to bylo ideální. Dobré. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dal jsem se na něm opravdu hodně záležet. Uvidíme se u dalšího videa.